Přátelé, já vás zdravím. Dobrý den. Hele, moje javetka. To je vlastně poslední, jak to říct, jakoby poslední motorka, kterou, když vlastně jsme se přestěhovali, tak já jsem si ji vlastně vůbec nevěnoval. A mě to mrzí. Já tykon jsem teda neměl fakt na motorky vůbec čas a neměl jsem na motorky jakoby ani náladu, jo? A to z toho důvodu, protože jsem nemocnej, ale už je to docela dobrý. A už je mi líp, takže pohodě. No a říkal jsem si, jo, ta javetka prostě fakt to je poslední stroj, na který, když jsme se přestěhovali, tak jakoby já jsem si nic neudělal. Zkusíme ji nastartovat, jo, uděláme nějaký reálný start, jestli chytne. Já to nevím, jestli chytne, bude to fakt jako reálný start, zase nebudou tam fakt střihy, jo, nebudu si vůbec na nic hrát, ale jak říkám, jo, fakt jsem se ty konholkám nevěnoval. A tohle tady mám ještě připravený věci prostě z té čízy, který ještě musím opískovat. A tak jo, aby se pokračovalo s tím komaxitem, abych prostě dodělal tu čízu, ten projekt. A když vám prostě není dobře, je vám fakt blbě, tak nemáte na to náladu, jo. To se bohužel nedá nic dělat. Jinak já vlastně už jsem tady měl i ten chromovaný vlastně rámeček světla připravený u té javetky. Já vám sem střihnu, jestli najdu fotky, tak já vám sem střihnu, fotky, v jakém stavu jsem jí vlastně kdysi koupil, jo. A tak třeba ten rámeček, jo, on po mě chtěl kamarád, ne, že potřeboval na stadiona. No tak jsem mu ho dal, že si udělám nějaký jiný, no, ale fakt jako, jo, víte, jak to je, jo, prostě, fakt jsem se tomu nedostal. A díky tomu stěhování, jo, tak jsem si ji tady odřel, no, prostě mě to mrzí. A ty motorky se potřebovaly prostě přestěhovat, takže, nedá se nic dělat. Akorát tady to zapálko, tak já si úplně, já vím, že mě tam zlobila cívka, jo, jestli tady vidíte tuhle tu cívku, počkejte, já to zaberu, tak teď. A já jsem hrozně laboroval s cívkou, protože to prostě blblo, jo, hrozně blblo to zapalování a tohle to by měla být taková ta cívka, ta náhrada, ale z, já mám pocit z takový ty nějaký pily, nebo z něčeho, nebo ze sekačky, z tery, kecám, z nějaký tery. A dával jsem mi nový kladívka, jo, prostě mělo by to být cajku. No a zkusíme, jestli chytne. A když jsem ji dělal, tak já třeba i tyhle ty šrouby, i když ta hlavička je taková hnusná, protože ta javeta byla fakt jako hodně odezlá, jo, tak já jsem chtěl zachovat v originály, tak se všechno nazinkovalo. Akorát trávky, ty jsou prostě, v replice, jo, ale i tyhle ty šrouby prostě v zinku. Jo, snažil jsem se, aby tam bylo co nejvíc věcí vlastně zachovaných jakoby v tom, no, v originálním stavu. Tak jo, jdem ji zkusit nastartovat. Já ještě mrknu, jestli najdu tu druhou cívku, já jsem vám ji chtěl ukázat. Jo, tady mám. To je ona. To je tenhle ta cívka, která v té javetě šlape. A myslím, že v ní jakoby fungovala potom dobře. Jo, tady mám připravený jiný rámeček, no, že ho musím udělat. No, jasen. A ona, aby tam sedla, tak si musí trošku přibrousit, ale fakt jenom trošičku pilníkem, protože by to drhlo, jo. Tyhle ty, jakoby ty plíšky, nevím, jak se tomu říká, jo. Ono, asi ta tera má větší průměr rotoru toho zapalování. No, takže musím to, nebo musím, takže jsem to piloval a ještě jsem vám chtěl něco říct. Já už vím, hele, já jsem blbej, jo, já jsem ztratil ty dvířka. Já jsem měl krásný, nezničený, originální dvířka, ty jsem prostě bohužel ztratil, nebo je mám někde tak dobře skovaný, když jsme se stěhovali, že nevím prostě kde, samozřejmě ta sedačka, jo, ok, dobrý, ale mám i nosič připravený. Kryt řetězu mám na tu javetu, to je taky docela nesehnatelná záležitost, ale třeba ten nosič, tak já jsem to dělal tak, že jsem opískoval a nechal jsem to nazinkovat bez pasivace, aby to šlo normálně nalakovat, jo, a ona je celá, kromě té masky, tak i ten rám, on je, když se to opískovalo, tak on se nazinkoval bez pasivace, to znamená jakoby bez toho vrchního probarvení.
A pak se to teprve lakovalo, jo, takže já jsem si s ní fakt vyhrál, protože jsem prostě chtěl tu javetu dodělat, jsme ještě bydleli dávno na starém baráku, no aby ji viděl můj děda, jenomže prostě jsem to nestihl, no děda bohužel umřel, no, takže ji jakoby prostě neviděl, no. Ale snažil jsem se, jo, hele, i dekompresor prostě nazinkovaný, zrenovovaný, jo, jako, mělo by to být fajn, ale jo, já tady nemám vlastně tu gumu k tomu filtru. Jo, jo, to jsem věděl, že to musím dodělat, ale javeta jako super, jo, ale potřebujete na to něco poladit a mrkněte, jo, jako dostaňte se na karburátor, to je šílenost, hele, to je na třikrát si, zlomit ruku. No nic, okej, okay, dobrý, jdeme to zkusit nastartovat, ale já tam dám zase jenom ten můj bypass, iniční stříkačku a je to prostě testrem. Já jsem na to sám zvědavý. Já fakt nevím, jestli chytne. Nevím to. To je hezky bublá, co? Uvidíme. Oh. Nechce se nám přeplavovat, proč pak? A já už. OK. No, přátelé, tak hele, jestli chytne nebo nechytne, nevím. Necháme se překvapit. Mě to samotného zajímá. Když chytne, no tak budu fakt rád a budu mile překvapený. A když prostě nechytne, no tak prostě nechytne, no. Co se dá dělat? A uděláme to zase jako reál, jo, prostě fakt to zkusím bez střihu, ale já extra to trápit nebudu, jo, a když nechytne, no, bychom ji pak aspoň spolu, když nechytne, tak bychom ji mohli spolu aspoň ladit, ne? Tak já vetko. Uvidíme. Nevidím to dobře. No, nevadí. Zkoušíme iskru. Svíčka suchá. Já to rekonstřihnu, to video. Dáme tam úplně nové NGKčko. Ekvivalent k brisce, k 17. A stříknu do válce benzín. A poslední pokus, jo. Když teď prostě nepůjde, nebudu jí trápit. Můžeme se pak na to společně mrknout. A když chytne aspoň trošku, tak jak to dlouho stálo, ucpaný karbet, jo? Co by to bylo jinýho, že jo? Nic. Okay. Dobrá, držte palce. Slyšeli jste to? Ona měla tendenci jako chytit, to bylo hustý, jo, prostě ucpaný karburátor. Dlouho to stálo, dlouho to nejelo, dlouho to nevrčelo. Není co řešit a já to ještě možná zkusím s tou briskou schválně. Jo, kam jsem si dal? Tady jsem si dal. Ale op. Uvidíme, jo.
Já ty NGKčka mám rád, ale oni jsou hrozně náchylný na, jako na uklastání. Já ještě mám zapojený kompresor, jo. Tak proto jdu bez dekompresoru. Jo, mělo tendenci to vrčet, ale... viděli jste sami. OK, já vetka. Nic, přátelé, já se s váma dneska rozloučím a pak se na ní můžeme to společně mrknout. To bude docela fajn, na to se budu těšit. Protože ještě nemám u stavby motorky svařený to víko. Ale bylo mě fakt blbě, jo, takže jsem neměl náladu. Nemůžu pokračovat s tou čízou, s tím projektem Číza Saukra. Protože to nemám prostě ještě opískovaný. A jak říkám, jo, když je člověk nemocnej, tak nemá na nic náladu. Díky za pozornost, zachovejte mi přízeň, to je hezky a ahoj.